I v chladném počasí můžete vypadat stylově. Dobrý den, ahoj, vítám vás u dalšího dílu našeho pořadu Central Nákupák. Dneska si ukážeme, jak se hezky a pohodlně obléknout i do horšího počasí, ale nebudu na to už sama. Mám tady svého kolegu ze Západočeského divadla z Chebu, Daniela Mišáka. Dobrý den, zdravím vás všechny. Eliško, nebudeme to dál protahovat, půjdeme se podívat do prodejny Orsay. Tak jo. Pro podzimní sezónu jsou v kurzu vrstvené outfity. Třeba? Třeba nějaký elegantní kabát v zelené nebo béžové barvě. Tyhle barvy skvěle doplní váš šatník a hodí se zkrátka ke všemu. Kombinovat je můžete třeba... Třeba s těmihle pletenými šaty. Proužky totiž frčí i letošní podzim. A tady v Orsay mají i obrovský výběr džín. A co pořídit si nějaký pěkný šátek? Ten teprve dodá vašemu outfitu pořádný šmrnc. A jestli chcete někomu pořídit dárek a nevíte, co mu vybrat, kupte v Orsay dárkovou kartu. Tu můžete nabít na jakoukoliv hodnotu od 300 korun. A na další typy pro vrstvení se podíváme... Do prodejny CA. Mají tady teplé, krásné svetry v různých barvách. Ty můžete nakombinovat třeba s některou z těchto stylových vest. A když vám bude velká zima, bundy z CA vás rozhodně zahřejí. Mají tady elegantní i sportovní střihy. A pro nás dámy tady mají na podzim takovéhle šik pletené kabátky. Mají je tady jak v téhle béžové, tak v elegantní černé barvě. Pro pány a dámy tady mají taky plno hřejivých doplňků. Sledujte nás taky na sociálních sítích. Máme je všechny. Facebook, Instagram, YouTube, TikTok a taky webové stránky. centralmost.cz. Máte už aplikaci Můj Central? Díky ní můžete získat odměny za své nákupy. Tak stahujte zdarma na App Store a obchod Play. Nezapomeňte, že na podzim je důležité vrstvení. A zůstaňte v teple. A my se na vás budeme těšit zase příště u některého z dalších dílů pořadu Central Nákupák. Tak ahoj. A naschledanou.